Dobrý den. Já Štěpán Vondráček a můj kamarád Matěj Jaroš jsme si připravili lidské rodeo. Tak proč neskusit? Ale pravidla jsou. Jezdec musí vydržet na bíkovi 10 sekund a jestli to nedokáže, bík má bod. Tak proč neskusit? Jdeme na to! Dva, jedna, teď! Teď vyhrál, 1-0. Tak, druhý kolo. Tři, dva, jedna, teď! Jezdec vyhrává. Poslední kolo. Třetí kolo. A to bude poslední. Tři, dva, jedna, teď! Mám tě vejku! Vejk vyhrál. Pro divácké strávy připravil Matěj Jaroš a Štěpán Vondráček z Čechy. Čus! Čus!